Televize Barrandov uvádí hollywoodské straky. Inspirováno skutečným příběhem. Ahoj, jsem Zack. Jestli se díváte, tak mě asi znáte. Nebo někoho, kdo mě zná. Možná třeba z telky. Jmenuji se Zachary Lawrence Garvey. Promiňte, nemám čas. Od narození žiju v Hollywoodu. A naučil jsem se tu jedno. Každýho tady zajímají příběhy a nikomu nezáleží na pravdě. Brzy bude můj příběh vyprávět spousta lidí, který ho znají z doslechu. Chci, abyste slyšeli moji verzi. Neznamená to, že bych se z toho chtěl vykroutit. Policie ví všechno. Nejspíš sem už teď jedou. Nechtěl bych, abyste se unáhlili. Jestli chcete znát pravdu, musíte mě poznat. To je nádherná škola. Co říkáš, Zeku, podívej, jako by byla nová. Mami. Vím, že si děláš starosti, ale tohle je paráda. Začneme. Mami. Všechno se změní, já to cítím. Mami, sem chodit nebudu. Mám chodit tamhle do speciální školy pro žáky, co potřebujou zvláštní péči. Aha. Můžeš zastavit, vystoupím. A víš jistě, že jsme na správném místě? Jo, vím. Máš s sebou prášky? Jasně. Chceš po škole vyzvednout? Seženu si odvoz. Tak si to užij a nezapomeň, můžou být rádi, že sem chodíš. Tak ahoj. Oznamujeme vám, že začíná party. Natalie? Já vím, prosím, bez potlesku. Nevíš, jak ráda tě vidím. Jak se směl, moc ti to sluší. A co Vegas? Téma na houby, něco jiného. Moc hezká sukně. Bez tebe tady byla nuda. Celý léto stálo za prd. Fakt? Doopravdy. To jsi dostala od táty? Jeho nová holka je v tom a nechtěl, abych se cítila odstrčená. Aha. Pocení, pojďte sem. Honem. Hele, máš na výběr. Přidej se nebo nás vyfoť. Stačíš nás sledovat? Proč je tam tak stojí? Je jak kdo to je? Možná nechává i slizkou stopu. Možná by mohl chodit rychlejc. Takže hele, můžem? Jo. Prima. Páty zvonila. Možná nic. Tak jdem. Ahoj, uvidíme se odpoledne. Snad je to ostrý. Grangerová? Tady, za školáctví. Brightman? Tady, nedochvilnost. Grafity na skřínkách. Nezdvořilost k učitelovi. A neudělal jsem testy, protože jsem usnul. Děti to zlehčují, ale spíš se tím snaží zakrýt bolest. Za školáctví. To je tak blbej výraz. Prostě jdu svojí cestou. Mým úkolem je
obnovit jejich víru v sebe. Bereme ty, co nemají jinou možnost a dáváme jim šanci. Kim? Tady. Řekněte mi, znáte školní řád? Jasně, že jo. Tak co to oblečení? Podle mě je hezký. Docela. Vy jste? Zack Garvey. Posaďte se. Jasně. Nová škola. Snažím se najít sám sebe. Natalie nepotřebuje zastání od nikoho. A od tebe už vůbec. Školní řád je pro nuly. Lindsay Lohan měla stejný boty na People Choice Awards. Prý byla... Opila. Táta dělá pro studio, chodí tam každý rok. Proč nemáš auto? Mám auto. Ale máma chtěla mít jistotu, že nepůjdu za školu. To je tvůj problém? Chodíš za školu? Ne, to není můj problém, ale našich. Tak to znám. To mě těší. Nechceš vzít domů? Proberem to podrobnějc. Jedem přece na manikuru. Rozmyslela jsem si to, běžte sami. Co? Chci odvíst spolužáka. Fakt? Jo. Teda nemám zrovna boty na chození. Opravdu bydlíš tady? Dík za odvoz. Většina lidí mě zvedál. Fajn, když na tom trváš. 5 minut. Ty jo, dost stylový. Zeku, jsi to ty? Jak to šlo? No ne, ahoj. Tohle je Natalie. Moc mě těší, Natalie, omlouvám se. Ne, to nic. Hezká sukně. Jo, díky. Takže táta dělá pro studio? Je zaměstnanec. Cože? 15 let, v podstatě už vede oddělení. Aha. A Zeky je herec. Určitě ti to neřekl, tohle jsou jeho portréty. Hrál ve filmu, který točil druhý asistent Stevena Spielberga. Promiňte, už musím jít. Neblázni, teď jsi přišla. No, já vím, mami, já taky se... nech, jo? Mám koláčky. Koláčky? Domácí. Kdy jsi je měla naposledy? Posypuje čokoládou, k tomu burákovou pomazánku a studené mléko. Za mámu se ti omlouvám, já... Ty jsi mi lhal. Co? Nelhal jsem. Říkal jsi, že je táta důležitý. Ale dělá ve studiu. Tvrdil jsi, že ví o všem, co se kde šustá. Tak jo, o ničem jiným nemluví, pořád vypráví historky o slavných lidech. Zaměstnanecký? No, tak dobře. Lhal jsem. Klidně běž. A jaký historky? Co? Ptám se, jaký historky? Různý. Většinou blbosti, ale něco je dobrý. Třeba? Paris Hilton si nechává platit honoráře pro části svýho těla. Půl pro Paris, půl pro vlasy. Prima, to ujde. Co ještě? Tayo Cruz hraje tenhle víkend v Bosu. Soukromá akce na pozvání. Jdeš tam? Do Bosa? Když to víš, tak musíš. Ale vždyť nemám pozvánku. Žádnou nepotřebuješ. A jsem nezletilej. Stačí falešná občanka, tu tě se ženu, chodím do klubu pořád. Děkuju, ale... Každý by se tam přece chtěl dostat. Jo, já jen nemůžu, chápeš? Tak tam půjdem spolu. Fakt nemůžu, já... Jak chceš, nebudu se vnucovat. Tady nejde o tebe, asi jsem tě neměla vozit. Trpím úzkostí. Nikdy nikam nechodím. Jsem rád, když vydržím 2 hodiny mezi lidma. Proto nemůžu hrát. Mám problém se školou a skončil jsem tam, kde jsem. Víš, o mě řek učitel, že jsem blbá a máma mu uvěřila. To snad ne. Vsadíš se? Myslela jsem, že mají asi pravdu. Proto ty boty.
Boty? Takhle vysoký. Úžasná věc, změnili mi život. Takže potřebuju jiný boty? Boty? Nemůžeš jít do bosa v džínách ze sekáče. Jo, Natalie byla jako roková hvězda. Teda, než se stane slavnou. Vždycky jste si přáli to, co chtěla ona. Ne, že by nás nutila. Prostě to bylo přirozený. A navíc byla chytrá. O oblečení věděla víc než Einstein o telefonu. Hezký. Myslíš? Mhm. Tahle je dobrá. A tahle se zase líbí mně. Dám vám ji do kabinky. Mně se tu nelíbí. Ale mně jo. Prej tu nakupujou hvězdy. Robert Pattinson, Orlando Bloom. Bloom? Opravdu? Mhm. Ty jo. Hele, co říkáš? No, to já nevím. Je to na mě moc nobl. Ale přesně to teď potřebuješ. V bosu mají dobrý vyhazovače. V tomhle se tam nedostaneš. Ty košile stojí víc, než máma vydělá za měsíc. Na to kašli. Tohle je na mě. Ale to nejde. Zkusíte si je? Asi ano. Tyhle jsou ve slevě? Ne, nejsou. Co mu je? To nic. Mám nízký tlak. Proboha. Voda. Voda? Jo. Jasně. Ale ne z kohoutku. A brčko. Stejně je to neuvěřitelný. Pro mě moc ne. To se mi děje pořád. Bylo to perfektní. Ty jsi byl perfektní. Viděl jsi? Byla naprosto hotová. Lítala a hledala vodu. Celý obchod jsme měli jenom pro sebe. Teď spolu můžeme do bosa. Dokonce si můžeš vybrat. To je krása. Sluší ti to? Nakupovali jsme s Natalie. Z čeho jsi to zaplatil? Já to neplatil. Teda, to mi sehnala Natalie, je to od začínajících návrhářů. To je od ní hezké. Asi se jí líbíš. Pane na nebi, tohle je úžasný. Tam se nedostanem. Nech to na mě. Co to děláš? Chceš ukrást auto? Jen hledám peníze. Ale já mám. Hele, už dost, už toho nech. Tak za prvé nemáš dost peněz, abys mohl jít dovnitř. A za druhý neplať za něco, co je zadarmo. Nemůžeš vlíct do cizího auta. Proč, když není zamčený? Protože nemůžeš. Přestaň s tím. Ať tě to ani nenapadne. Jenže já nemám na výběr. Nikdo nenechá peníze v autě. Ale prosím tě, jak myslíš, že chodím na tyhle akce? Hm? Proboha. Tvoj problém není úzkost, ale málo fantazie. Tohle není správný. Fajn, zůstaň tady. Určitě se budeš skvěle bavit. To je těs. Natalie Kimová, jsem na seznamu. Hezký pokus. Promiň, jdu pozdě. Jděte dál od toho provazu. Pojďte sem. Tak to se omlouvám. Co jsi mu to šeptala? Že hraješ v The Hills. Fakt? Věřil tomu? Jo. Yeah.
hezčího jsem v životě neviděl. To tě lituju. Běž koupit něco k pití. Já nepiju, ani nevím, co mám chtít. Tak si něco vymysli. Běž, užívej si. Dobře. Hezká košile. Díky. Dáš si něco k pití? Dvě vodky se sodou. Díky. Já děkuju. Nemáš zač. Jdeš po tomhle na party? Ani nevím. Na jakou party? K Paris Hilton po koncertě. Aspoň jsem to slyšela. Já myslela, že kluk jako ty to ví. Hnedka přijdu. Hej! Hej! Co už jdem? Vyhodili mě z VIP boxu, prej nejsem na tom blbým seznamu. No a je to tam super. Není to tam super. Super je to tam, kam nemůžeme. Cruz ještě nezačal hrát? Jedu domů, sežeň si odvoz. Nechci domů, chci bejt s tebou. Já chci domů. U Paris Hilton je party. To jsi vymyslel. Ne, zvali mě tam. To kecáš. Pojedem tam. Vždyť ani nevíš, kde Paris Hilton bydlí. Zjistím to na netu. Najdu to. Co? Podívej. Určitě je to její dům? Jo, našel jsem ho na webovkách. Měla zpravdu, ani noha. Možná to ještě nezačal. Co to děláš? Půjdu to zjistit. Nemůžeš tam přece vlíst. Proč ne? Pozvali tě. Mě z ní trefí. Vidíš, není doma. To je pěkná nevychovanost. Nepřijít na vlastní párty. Tak jdeme pryč. Hele, říkám ti ne. Jeli jsme až sem. Jestli tu nemá párty, uděláme si ji. Jak zadarmo, ani si toho nevšimne. Ne, musíš to sundat. Hoď se do klidu. Tohle není obchod, nemůžeš sem vlíst a brát si, co chceš. Vyfoť mě. Budu hodná, slibuju, dělej. Ale jen jednu fotku. Dělej, dělej. Tohle je Natali. A tohle je Zek. Ahoj. Živej přenos ze šatny Paris Hilton. To je paráda. Lidi, super od vás. Podívejte se na to. A tyhle šaty měla, když jí dělali hvězdu na chodníku slávy. Teda... Je to Natali? Mami, sakra, nemůžeš klepat? Už je večeře. Děkujeme ti, Bože, za tyto dary. Nechť nás provází tvoje milosrdenství. Amen. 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 To vypadá dobře. Jo, to jsem ráda. Tak Zeku,
Jak to jde v nové škole? Dobrý. Jo, máma říkala, že jsi našel kamarády. Jasně. To je prima. Můžu se tě na něco zeptat? Povídej. Víš, jak jsou v klubech VIP místnosti? Jak se do nich člověk může dostat? Na takové kluby jsi ještě mladý. Jo, teď mě tam nepustěj, ale... Za kým ty lidi jdou, aby se dostali na seznam? O tomhle přemýšlíš? Jak se dostat do klubu? Jenom se s tebou normálně baví. No, možná by se měl bavit spíš o učení. O ničem jiným se bavit neumíš. Já jsem ve škole nepropadal. Larry, on nepropadá. Promiň, že jsem se ptal. Zeku, jak z tebe bude VIP? Musíš se učit, něčeho dosáhnout, mít cíle. Mám cíle. A jaké? Čeho se snažíš dosáhnout? Má kamarády, buduje si sebedůvěru. To nejsou cíle, Iris. A nošení značkové košile z tebe osobnost neudělá. Jo, díky za radu. Ani si nejedl. Nemám hlad. Co je? Jak si má věřit, když ho pořád takhle schazuješ? Co bych měl dělat? Lhát? To je těsně. Paráda. Sleduj. Ahoj. Mám pro tebe kafe. Jo, díky. Neboj, bez kofeinu. Nějak jste se skamarádili. Byli jsme nakupovat, viď? Ty druhý jsem si měla vzít taky. A ty boty? Asi se tam vrátíme. Nakupování. Hele, měli bychom... Co říkáš? Kde máš svoje oblečení? Měli jsme s Paris v jiným životě sestry. Jasně, ale už musíme jít, jo? Dobře, fajn. Bože. Tak na, pomoz mi s tím. Jasně. Ale nemačkej je, jsou to šaty za 7 litrů, slož je. Žádný stopy vloupání, ale podle seznamu chybějí věci za 500 000. Asistentka může doložit účty. To není tvoje barva. Možná je to někoho, koho zná. Hilton? Jo, má v televizi reality show. Pokaždý udělá něco, aby přilákala pozornost, chápeš? Kde jsi dělal předtím? Východ LA. No, tak se podrž, protože v Hollywoodu je to jiný kafe. Včera večer se Paris Hilton stala obětí nevěrohodného vloupání. Policie se totiž domnívá, že ho po slávě prahnoucí hvězdička se inscenovala sama. Co si myslíte o těch zlodějích? Nenávidím je. Nenávidí mě, když to říkala, dívala se přímo na mě. Jsou úžasný. Na fotkách to nevynikne. Co s tím, vyhodíme to? Vyhodit. Jsou na zakázku. Ťuk, ťuk. Dobrý den. Ahoj, páni, vy tady máte věci. To je mojí mámy. Mámy? Mhm, probrala si šatník. Dáme to na charitu. To někomu uděláte radost. Můžete si něco vybrat. Na mě je to moc luxusní. Mami, máme práci.
Jen ti nesu vyprané věci. Vezmu si je. Prima. Díky. Není zač. Buď na ní hodnější. Musíme se toho hned zbavit. Ne, to je za tyhle. Děkuju. Hezký, jde nám to celkem dobře. Jo, peníze máme, musíme jít. Chtěl se z toho přece zbavit. Ale ne takhle a na ulici. Hele, jen klídek, zvládneme to a vyděláme ještě víc. Máte na to povolení. Cože, strážníku? No, povolení. Potřebujete ho na prodej. To se strašně omlouvám. Říkala jsem, že je to blbej nápad. Chtěl jít na koncert, rodiče mu nedali peníze, tak místo, aby to odnes do armády spásy, jak mi slíbil, to chtěl prodat. Hmm. Zabalte to, máte 5 minut. Děkuju. Nazdár, lidi! Co jsem mu měla říct? Jdu trochu pozdě. Ahoj! Páni, to je nádherný, to je paráda. Co říkal ten Polda? Ty jsi to řekla. No a? Viděli jste zprávy? Jasně! Tady jsem o vás normálně mluvila, jste slavný. Proč bych jí to neměla říkat? Hele, znám někoho, kdo vám s tím pomůže. Možná na tom i trhnete víc. Doopravdy? Mhm. Chodí s ním sestřenka, organizuje party nebo něco na ten způsob. Už nevím. Prodává věci. Oh. Ne, to ne. No ne. Tak. Odkud to je? Paris Hilton ztratila boty od Louis Vuittona? Sleduju internet. Tak je vám to jasný. 8 000 na ruku. Mají cenu 50. Stačí 10. 8. To je strop. Organizujete party? Ty, na který se nedostanete. 10 000 dolarů a chcem být na VIP seznamu. Něco k pití? Co stojí nejlepší šampus? $1,000. Hned to bude. Díky. To je síla! Je to možný? Hele, kdo myslíte, že tady je? Musíme se porozhlídnout. Jsem VIP! A tohle je jenom začátek. Zboží už je v tahu, střelil jsem ho jako nic. Jo. Paris Hilton frčí. Hele, nic bez ním, ale nemohli bychom být diskrétnější. A pan je profík. Neřekl jsem Paris Hilton, že ne? Takže na naši nádhernou budoucnost. Na nás. Na zdraví. Měli bychom zkusit Audreynu. Má parádní džíny. Ale jsou na míru, jen na její zadek. Už ji mám, tady. Podle blogu je v New Yorku a našel jsem na netu i její adresu. Uděláš z toho obrázek? Jo. Hezký. No takže, jak to uděláme? Vlezem tam oknem. Je to dost vysoko. Nebuď srap. Hele! Zapózuj! Úsměv! Vyletí ptáček! Mám to! Hele! No ahoj, můžem dát.
Hele, dámy, party skončila, jasně, jo? Jasně, jasně, jasně. Holky už jsou tři, tak jdem. To je vždycky tak nervní. Trpí úzkostí. Hele, rozsviť to! Jste v hajzlu? Ne, nejsme. Hele, Petrič to vyvěsila na svůj blog. Je vás plný YouTube. Není ho tam ani poznat. Jo, dělej, jak myslíš. Tohle prodám, ale nechci to tu mít. Ať je to u vás. Viděl jsi to video? Co myslíš? Poznaj mě tam lidi? Vždyť je to super, super hustý, totálně in. Máme 100 000 přístupů, víc než Beyoncé, když má kliku. Aha. Nazar. Ahoj. Mám výsledky. Ty otisky v databázi nejsou. Jako u Hilton. Mm-hmm. Vzali i stejné věci. Tyhle věci bere každej. Co tam máš? Co to vyvádějí? Ten jeden drží foťák. Proč by se měli fotit? Tady seš přece v Hollywoodu. Dělá jim to dobře, to pochopíš. Ježiši, mami! Co je? Co to děláš? Uklízím. Uklízíš pod mou postelí? Vždycky tam uklízím. Tak toho nech, jo? Neuklízej. Cože? Je to můj pokoj, chci soukromí. Až budu chtít uklidit, udělám to. Opravdu? Už mi přece není 8. Tak proč se tak chováš? Já... Nejlepší kámoši na celý život. Už jdu? Zase jdu pozdě, blbne mi navigace. Čau, Zeku. Ahoj, April. Viděla to video? Hmm. To je moje ségra, teda skoro moje ségra, taky to viděla. Čau, Zeku. Ahoj. Neříkám si, že bude party. Ahoj. Čo jim to řekla? Chtějí s náma jít na příští akci. Super. Super? Mun, pro boha, kde jsi byla? Ahoj. Tancuju v botmax. Nekecej. Mm-hmm. Můžete s tím přestat? Trpí úzkostí. Ne, jen mám v šatně tři tašky kradených věcí. Od Audriny do opravdy? Můžem je vidět? Mě je fuk, jak moc je to cool. Jestli v tom chcem jet, nemůžem o tom mluvit a musíme na to najít lepší úkryt. Fajn. Takže, co teď budem? Klub? Jo. Nákupní. Miluju kluby. Já byla ve skautu. Ty jsi byla ve skautu. Vázala jsem uzly. No, ty určitě. Paris Hilton 4x. Audrina Petrich, Rachel Bilson 6x. Ashley Tisdale, Megan Fox. To vím jistě. Teda tohle mi sami řekli, já tam nebyla. Co? Chceš je svouknout? Zek nepřijde? Je s kamarády. S těmi z pomocné školy. Nemluv o nich tak. Není to hezké. Není to normální škola. Yeah. Zaslouží si trochu uznání. Letos udělal pokroky. Loni do školy skoro nechodil, teď nevynechá ani den. A snaží se, pořád něco má. A už nemusí brát prášky. Já... Vážně nevím, fakt nevím. Je spokojený a to něco znamená. Honem, svoukni je.
Ahoj. Promiň, že jsem nezavolal. Že jsi nezavolal? Poprvé si prošvihnul tátovi narozeniny. A přišel s ráno. Natáhni ruku. Nechci to dělat. Dělej, natáhni. To už není legrace. Hele, tohle jsem ti přines. Líbí? Kde jsi to vzal? Jak jako... Myslím, kdo to zaplatil. Nemáš přece práci. Pracuju. Pracuješ? Chodíš jen do školy a taháš se s těmi děvčaty. O víkendech dělám u Natalí doma, sekám trávu, uklízím, platěj mi. Myslíš, že ti to uvěřím? Máma je rozvedená a žije sama. Zavolej jí. Čekali jsme tě. Prostřela jsem pro tebe u stolu. A vymýšlela si výmluvy. Mrzí mě to. Nataliny matky je mi líto, ale máš vlastní rodinu. Já vím. Ano? Někdy to tak už nevypadá. Já vím. Asi jsem to přehnal. Ale kvůli tobě... Neměl jsi tak utrácet. Na peníze se vykašli. Ten dort je pro babičku? Jo, chci ho pak odvést. Odvezu jí ho. Mám Zeka Garveyho ráda. Všichni ho tady měli rádi. Dobrý den. Dobrý den, Zeku. Jak se vede? Ahoj, dámy. Byl to milý hoch. Měl babičku moc rád. Chodil jsem jednou týdně. Někdy i dvakrát. A vždycky něco přinesl. Květiny, obrázky. Ahoj, babi. Jak se ti líbí kytky? Kolik mladých to dělá? Ahoj, zlato. Oh, ahoj. Jak to, že jsi doma? Šel jsem dneska dřív. Studuju. Tenhle bulvár? Myslím, že ty loupeže spolu souvisejí. Můj parťák tvrdí, že to asi nechápu, protože ještě neznám Hollywood, takže... Proto ti dal tyhle časopisy? Tu práci jsem vůbec neměl brát. Nezapomeň, že to děláš pro Izzy. Až udělá vysokou, můžeš se nechat zastřelit. Jo. Ahoj, Izzy. Ahoj, tati. To je vtip? Ty čteš Movie Watcher? Brangelina mají dvojčata. Ale tati, to už ví každej. Proboha. Čteš to zbytečně, vždyť tomu vůbec nerozumíš. Víte, jaký to je? Bejt nejdůležitější člověk v místnosti? Každej by si to přál. Producenti, herci, režiséři, agenti. Všichni toužíme po tom samým. Aby se ostatní otáčeli, když vejdem. Aby se fotografové prali o záběr. Dokážete to tak, že zjistíte, v čem vynikáte. A ani pak není jistý, že to někam dotáhnete. Takže, dámy, připijem si? Na Zeka, kde by jsme byli, kdyby nepřišel do naší školy? Jo, na Zeka! Ty znáš? Ne, jenom z filmu. Někdy je z vás hvězda. Někdy vlivná osobnost. A většinou nikdo neví, jak se to stalo. Prostě to tak je. Ahoj, počkej! Hezký brejle. Myslíš? Jsou sexy. Hele, ségra má v pátek party, nechcete taky přijít? Už něco máme. Řekni jí, že se budu snažit. Co? Fajn. Ach,
Hele, kdo to je? Nezájem. Nedělej důležitou. A máš to. Ahoj, chceš pomoct? Je to tak vidět? Přišel jsem před půl rokem, znám to. Snažím se najít hlavní kancelář. Ale tady žádnou nemáme. Počkej, ukaž mi to. Už to chápu, médií. Jsou tu dvě školy. Dvě? Jo, ta hezká, kam půjdeš, ta je tamhle a tahle, kam chodím já, ta je trochu jiná. Jasně, díky. To nestojí za řeč. Hele. Vím, že je to divný. No, není. Já tohle běžně nerozdávám. Mám rád jogurt. Pracuju tam, to nám dávají. Vážně? Můžeš se stavit. No, možná jo. Teda, když tam budu. Určitě. Ježiši, měla bych toho nechat. Tak se stav. Jasně. Co je to zač? Ale je tady nová, no. Sevič něco chce. Scháníte suvenýry? Napište, hodíme řeč. Proto jsme tady? Kvůli té zprávy na netu? Dejte si to na trička. Okrádáme hvězdy. To je soukromý účet, vidí ho jenom kamarádi. Máš jich asi ranec. A řekl bych, že všichni vědí, co je to za suvenýry. Ty máš stránku na Facebooku? Ne, s reklamou nakradený zboží. Nedělám si reklamu. Nahrávka mýho ksichtu z kamery nekoluje po YouTube. Ale to už je starý. Jak těžký bude pro fandy Oldriny Petridgeový dát si dohromady prodej suvenýrů s tím ksichtem z videa. Víš, co si myslím? Myslím, že žárlíš. Lidi chodí za ním, ne za tebou. Zbav se toho účtu. Zruš ho! Nebudu ho rušit. Fajn. Já končím. Trhni si. To bylo drsný. Trhni si, byl jsi neuvěřitelný. Já nevím. Bylo to správný. Ať si trhne, nepotřebujem ho. Teď se do toho pustíme sami. Uděláme dům Austina Greena. Bydlí tam Megan Fox. Četla jsem její blog. Problém s dětma je, že když nemají záznam, nejsou v databázi a nemáte otisky, řádí měsíce stejná parta. A nemůžete na ně, jako kdyby nebyli. Musíte sehnat nějaký důkazy. Stačí jeden dobrý, jeden jedinej. A usvědčíte je. Pak už se neschovají. To není špatný. Tak jdeme. Sunblast? Bylo to v kuchyni u Greena. Stejný byl ve skříni u Hiltonové. Jako byste našel špendlík, co? Je to společný rys. Možná, že je to skupina. Skupina? 17 loupeží od listopadu má stejný profil. Jsou to celebrity. Obraz za 10 000 tam nechají a odnesou si boty. Tohle je Hollywood.
Polovina vloupání je u celebrit. Ale tohle je jiné. Vezmou pár bot a druhý ne. Troje šaty a ostatní ne. Jsou jako fandové. Jakoby, já nevím, měli seznam. Něco vám řeknu. Nechci podporovat fámy o nějakém gengu, který jde po filmových hvězdách. Možná spolu ty loupeže souvisí. Ale vy máte jen dva obaly od bonbonu a to není důkaz. Janet, pošlete mi sem oběd. Všechno. Co by ještě chtěl? To je jasný. Víc důkazů. Důkazy, důkazy, důkazy. Je takovej. Kalhotkoví piráti, vykrádači skříní. Jen jsme si vsadili, jak se asi bude jmenovat ten gang. Můžeš se přidat. Moc vtipný. Protivnej chlap. Moc dobrý. Že nepoznáš, co do toho dávají. Je to fakt teda dobrý. Teda mám pořádnej hlad. Já taky. To bude z toho nakupování. Co je? Chápete? Jsme jako upíři. Jsme celou noc vzhůru. A proto máme hlad. Jo. To bude asi souviset s adrenalinem, s tím, jak máme pořád strach. Jo. Já strach nemám. To je vtip? Já mám vždycky strach. Mě včera málem kleplo, když tam nechala mobil. Jo, to není sranda, jako bys řekla. Čau, Megan Fox, vykradla jsem ti bejvák. No, holky, skluňte to, jo? Ty už nebudeš? Co z toho plyne? Hlídat si mobil. Prosím vás, co jste zač? Neviděla jsem vás někde nebo v něčem? To asi ne. Fakt ne? Nehrajete v něčem? Nevystupujete? Ne. Jasně, pardon, že otravuju. Dobrou chuť. No, díky. To nic. Děkujeme vám. Hezká lichotka. To bylo milý. Ukaž, dej mi to. Dostane velký spropitný. Prý nás viděla v televizi. Dej jí za to aspoň 20. Pořád to máš? Mám, no a? Jede po něm jedna holka. Ale. A myslím, že se mu líbí. Ty jo. Cože? Prodává jogurty. Dej to sem. No, přiznej se. No tak, naval to. No. Au! Tak si ten blbej kupon sežer. Ty jo. Měli byste si dát chvíli pauzu. Oba dva. Miluju mražený jogurt, zajdem tam. Já večer můžu. Můžeš? Jasně, jo, jo, jo. Já se to pořád ráda. Snažím nějak jo. vymyslet. Určitě. Ahoj. Jdu využít ten kupon. To se strefil. Zrovna jsme rozšířili nabídku. Pohár zdarma. Aha. Tak z Oregonu. Jo, moc se mi stýská. Tady jsou lidi většinou rádi. Jsem divná, co? Ne, ne, spíš je to milý. Přitom se mi tu daří. Roztleskávám, vedu třídu. Mm-hmm. No, ve staré škole nás bylo 14. Hele, příště tě volím taky. Nechodíme do stejné školy. Koupím hlas? Tak jo, to bylo slabý. Volala jsem ti, ale vypnul ses mobil. To je kamarádka Natalie. Dobrá kamarádka. Moc ráda tě poznávám. Když nechceš, aby tě někdo našel, vypni si lokátor. Takže mě špehuješ. Neodpověděl jsi mi na SMSku. Protože nemusíš vědět o všem, co dělám. Omlouvám se za včerejšek v restauraci, ale když se něco děje, musíš být k sehnání. A co pak nepočká, až ti zavolám zpátky? Co to je? My. Všude se o nás mluví. Tohle jsem viděla v trafice, říkám si. Komu to ukážu? Jo, už vím, kámošovi Zekovi. Už ví, kdo jsme? Ne, ale někdo z policejního oddělení tvrdí, že tři loupeže za posledních 5 měsíců souvisejí. Naše loupeže! Paris, Audrina a Megan. Už máme jméno. Jsme straky. Nemáš z toho radost? Jenom se nám to vymyká z ruky. Ale to je pitomost. Je to přesně, jak jsme chtěli. Jsme slavní. Ahoj, zlato. Ahoj. Tady to voní. Náročný den? Ani mi nemluv. Tati, to seš ty? Takže na tomhle teď děláš, na těch strakách? No, nevíme jistě, kdo to je. Je to jen nápad.
A unikl, potřebovali článek, takže... To je paráda, ty jsi slavný. Kde jsi to vzala? Na Facebooku, každý to stahuje. Oni se tam fotěj. Taky bych si chtěla udělat fotku v ložnici u Odriny. Dobrý ráno, už máme kompletní seznam od Petrič. Hezký. Asi je nervózní z těch zpráv v novinách. Vím, proč se neschodují otisky. A proč? Jsou to děti. Jo, na začátku jsme ty vloupání řešili jako individuální případy. Z ničeho nevyplývalo, že by v Hollywoodu pracoval zlodějský gang zaměřující se na celebrity. Víte, ze začátku nikoho nenapadly děti. Protože většina našich zločinců už má volební právo. Děti. Jo. A já vím, kde je najdu. Takže, jak si budem říkat? Fandové Petrič. Jo, nápaditý. To je fakt dobrý. Radši hvězdář. Takže, scháníme špičkové značkové oblečení. Původní majitel musí být slavný. Co bude dál? Teď tě, kamaráde, pozvu na kafe. Zek neudrží jazyk za zuby, tak jsme ho našli, vytahoval se na Facebooku. Zřídili jsme si tam registraci, napsali jsme, že chceme oblečení hvězd. 3 lidi nás odkázali na stejný profil, Hard ZG. Ne, v pátek večer prostě nemůžu. Sluší mi to? Jo, je to fakt hezký. Já nejsem tvůj majetek, proto. Bože, jdem v pátek někam? Měli bychom, už nemám co na sebe. Napadla mě třeba Louhen. Jo, to je fakt skvělá, to miluju. Já taky. Asi bysme neměli. Už se o nás píše všude po internetu. Hážeš zpátečku? Ne, jenomže... Já nevím, možná. Co si myslí Zek? Co si myslí Zek? Co si myslíš ty? Nemáš vlastní mozek? Kde vůbec Zek je? Ahoj. Párkrát jsem volal. Já vím. Promiň. Hele, byla to chyba. Myslím ten kupon. To je kvůli Natali? Ne úplně. Jenže já s ní nechodím. Jsme kámoši, ale nic víc. Víš, seš cool. Teda vy oba a to já nejsem. To je nesmysl, jsem totální nula. Kdybys mi dala šanci, dokážu ti to. Určitě je nějaký důvod, proč jsi mi dala ten kupon. Pomohl jsi mi. Kolem bylo 1000 lidí a ty jedinej jsi mi pomohl. Protože se mi líbíš. Víš ty, co seš? Co? Typ, před kterým mě naši varovali. Takže... Když tě pozvu na rande, odmítneš? Oni by odmítli, kdyby ses jich zeptal. Mám se jich ptát? Kdybys chtěl rande s nima? Ale já chci jít s tebou. Pak by ses měl zeptat mě. Dobrý den, máš chvilku? Jen se chci na něco zeptat. Jasně. Co kdybych chtěl koupit suvenýr? Mohl bys mi v tom pomoct? Já nevím, o čem to mluvíte. Ale jsi to ty, ne? Ten Hard ZG. Máte zatykač. Proč ho mám mít? Protože bez něj lidi obtěžovat nesmíte. Cože? Hele, chcete mě prohledat? Nebo moje auto, ha? Chci ti pomoct. Nepotřebuju to. Taky mám dítě a mívá problémy. Promluvíme si? Já žádný nemám. Proč bys měl z cizích domů krást spodní prádlo? O tom nevím. No, rád si popovídám. Neformálně. Stačí i SMSka. Jsem na Facebooku. Thank you.
No, skvělý. Proč jsi nepřišel? Vyděsil jsi April, večer nikam nechce. Já se jí nedivím. Ježiši, vy jste ufňukaný, to kvůli tomu blbýmu článku? Byl za mnou Polda, už vědí všechno. Nic nevědí. Zkoušej to. Tak na to moc nevypadal. Od kdy je z tebe posera? Cože? To ta holka, co? Co? Mně je ukradená, může mi to být fuk, ale máš závazky k celý naší partě a ke mně. Nemůžeš se z toho vykroutit. Já se nevykrucuju. Je to tady. Přišla naše chvíle. Už o nás píšou články. Máme přezdívku. Nesmíme to vzdát. Musíme jít. Fajn, běžte, dělejte si, co chcete, ale já nejdu. Zeku? Teď ne. Vím, co provádíš. Chodíš do klubu? Piješ alkohol. Tohle ti vypadlo z kalhot, když jsem je dávala do pračky. Nešacuju tě. Přestaň. Už toho nech. Promiň, přísám. Proč se mi směješ? Co je na tom legračního? Nic, neber si to tak. Řeku, já nechápu, co se s tebou děje. Já vím, jasně. Jen jsem chtěla, abys byl šťastný. Aby se směl komu svěřit, chtěla jsem být tvá kamarádka, ale všechno se zhroutilo. Nechápu, co se s tebou stalo, jako by ses přestal ovládat. Já už nevím, co dál, tak mi řekni, co mám dělat, protože se ti snažím pomoct, ale nic nepomáhá. Dej mi domácí vězení, jo? 14 dní. Jak víte, kde bydlím? Zrovna jedem do klubu. Přijede i Zek. Přidáš se? Péďa, vy jste zkažený. To je super, to je fakt paráda. Proto lidi tak milujou LA. Jak se to jmenuje? Medí. To je mý jméno. Za prachy to pojmenuju i po tvým psovi. Ty jsi jim za to zaplatila? Jsi Zekova kámoška. Teda, holky, já vás mám tak ráda. Jo, kde je vlastně Zek? Sejdem se u Lindsay. Lindsay? Lindsay Lohan, tam jedem, k ní domů. Vypnula alarmy. Slyšela jsi snad nějaký? Ne. Ne.
Medí. Medí. Jo. Slyšíš sama? Já už chci domů. Nebuď jak malá. Tak čau. Ahoj. Je na lidi. Medí. Pojď se. Ježiši. Všude to tu poblila. Odvezu jí domů. Jasně. Jdeme do práce. Chudinka. Počkej, co tady dělám? To já nevím. Vždyť jsme v cizím domě a ty holky tu kradou věci. Dobře, netrap, neboj se. Ty k ním patříš? Jo, patříš k ním. Ne, pojď, pojedem. Ne, nesahej na mě. Jenom tě chci odvíst. Věřila jsem ti. Ty jsi chtěl, abych ti věřila. Ale tohle jsem nechtěl, přísahám. Ne, není mi dobře. Já vím, můžu tě odvíst domů. To je Natalie Kimová a Cherry Grangerová. Tahle si říká Moon. Kdo je tohle? To zatím ještě nevím. A co ostatní, sebereme je? Na vládní potřebuje sehnat víc důkazů. Máme povolení k domovním prohlídkám, jestli něco najdeme, cokoliv. Sejmeme jim otisky. Kdo je to? Larry? Jo? Co se to tu děje? Prosíme, abyste počkali v obýváku. A ať vám vidíme na ruce. Mami? Proč to dělají? To já nevím, přísahám. Co tady děláte? Podvedte mě, říkal jste, že mi pomůžete. Tohle je pomoc? Facebook? Jen součást komedie, co jste sehnal. A co jsem měl dělat, krýt tě? Žádný dítě nemáte, co? Vymyslel jste si to, žijete sám v nějaký zatuchlý garzonce a jíte polívku z konzervy. Pozor na jazyk. Vy jste mi lhal. Ty jsi lhal. Lžeš, podvádíš a kradeš. Já jsem tě přece varoval. Co ta holka? Jaká? Ta holka, Zeku, co jsi s ní byl? To už není hra. Porovnáme tvé otisky s otisky z těch vykradených domů. Pak najdem překupníka. Moje nabídka platí. Já ti chci pomoct. Jasné? Jeden policista nahoru. Zeku, musíme si promluvit. Jak mám teď jít do práce, Zeku? To mi řekni. Můžu se tam ukázat? Teď ne, Larry, prosím. Je to jen omyl. Snažil jsem se na tebe být pyšný. Tak moc jsem se snažil. Navlíkli to na mě. Dost! Už se přestaň vyhýbat odpovědnosti. Protože mi to záviděli. Proč? Proč by ti měl někdo něco závidět? Tak už dost! Nech ho už na pokoji! Jak se ho můžeš zastávat? Je to náš syn! Potřebuje podporu. Pořád ti jenom lže, Iris. A ještě se s tím pak vytahuje. Prosím tě, dost. Já mám aspoň důvod se něčím vytahovat. Že máš každý den co jíst, to pro tebe nic není? A že každý den chodím do práce, to nic není? Jenomže tím dneska nikoho neoslníš. Proč si to nepřiznáš, Zeku? Můžeš aspoň jednou přiznat, že jsi něco podělal? Ne, poprvé v životě mě lidi uznávají. Přestaňte už, oba dva. Vyštval si ho odsud. Stůj při mě, Iris. Jednou.
Zek byl jiný. Například k sobě od narození přitahoval lidi. Proto jste ho asi zapsala na herectví. Ještě než začal mluvit, chtěli po něm lidi autogram. Prý jste ho do toho nutila. Nutila? V kolika jste mu najela agenta? Ve třech. Nemyslíte si, že to třeba jistým způsobem mohl dělat kvůli vám? Nesnažil se vám dokázat, že zvládne být úspěšný, jak si to přejete vy? Vím, kam míříte. Znám tyhle pořady. Vina je matka. Takhle to končí. Má přece rodiče. Kde jste byli? Nedáváte si to za vinu? Každý se pořád z něčeho obvinuje. Já třeba zase obvinuju svou matku. I když dělala to nejlepší, co mohla. Aspoň se snažila. Dobrý den, jsem Zek Garvey. To je vtip? Já jsem kamarád vaší dcery. Co tady děláš? Vrať se do pokoje. Medí si v pořádku? Cože? Už tady byla policie. Prej jsem okradla Lindsay Lohan a půjdu za to do vězení. To není pravda. Vypadni z mýho domu. Snaží se na tebe tlačit. Ty jsi jim to prásknul. Ale ne. Říkal, že se nemusím bát. Nemůže za to, ona nic nevěděla. Vypadni, co ti vykopu všechny zuby. A už jsem nelez. Neboj, dám to do pořádku. Tak co je? Stěhuju se do Vegas k tátovi. Prima. Řekneš jen tohle? Prima? To byl důvod? Ještě jednou si užít, než se odstěhuješ? Nikdo jí nenutil jít s náma. Je sranda zničit nevinnýho člověka? Nedělej ze mě potvoru. Proto mě chceš vidět, vychutnat si mě. Orlando Bloom má hodinky. Koupil je na aukci za $500,000, nikdy je nenosí. Než odletím, chci je. Nenecháš toho, že ne? Chci prachy na právníky. Nepotřebuješ je, pro prachy to neděláš. Každý je potřebuje. Pro boha, já jsem vůl. Jsem prostě debil. To je jo nebo ne? Poslouchala jsi mě? Slyšela jsi, co jsem teď řekl? Chceš mi něco říct? Řekni to! Detektiv Fishman. Nenahráváte si to? Ne. Maddie Bishopová je nevinná. Co se změní, když vám dám jména? Záleží, co se dozvím. Zítra ráno v 8 hodin na Commons Way je tam bufet. Buďte čistý. To se dělá jenom ve filmech. Haló? Tvá matka dělá v řetězci šoploc. To je super. Přítelkyně bude brzy rodit. A prý tam mají slevy. Měl bys jít. Doufám, že se uvidíme častěji. Šoploc je můj oblíbený obchod. Nepřibližuj se k mý rodině. Jenomže to nejde. Kdybys něco utrousil Poldům, rodina to odskáče. Nechystám se k Poldům. Chci se toho zbavit.
Kdo byl ten chlap? Nikdo. Prý je to kradené. Není. Nelži mi. Zeku, nelži mi. Zavolej policii. Nemůžu jim zavolat. Já ano. Mami, mami, poslouchej mě, když jim zavoláš. Zabije mě, nebo tebe, nebo tátu. Věř mi. Dobře, tak mi nevěř, ale nedělej to. Nedělej nic. Nech mě na pokoji. Jenom 5 minut. Co to zase zkoušíš? Chceš mě dostat do maléru? Ne, ne, přísahám. Já už nemůžu, jsem vyřízená, nemůžu spát, pořád čekám, až se doma objeví policie. Ovšem jsem přemýšlel, nepřišli k tobě, protože tě kamery nenatočily. Ani nevíš, že jsi tam byla. Na Facebooku jsme kamarádi. Mám hodně kámošů. Potřebuju, abys mi pomohla. Skvělý. Sevič vyhrožuje našim. Tak to řekni policii. Nemůžu, když po něm půjdou, zjistí, že to mají ode mě. Chci, aby to vypadalo jako jeho chyba. Ty seš fakt cvok. Kde myslíš, že seš ve filmu? Nebudeš mít problémy. Ne, ne, já to balím. Konec. Co když ostatní začnou mluvit? Udělali by to? Práskli by mě? Hele, já byl na každý akci. Když mi pomůžeš a oni budou mluvit, řeknu, že lžou. Tahle hrajou balovka. Si s námi. Musíme je sledovat nepřetržitě. Musíme na jejich účty. Facebook, Twitter, zahrajte si třeba na hackery. Musíme je všechny najít a dostaneme je. Chytíme je příčinu. Všichni jsou online, tak spolu komunikují. Mají spoustu kamarádů, ale tohle jsou ti ze záznamu. Takže to je ten gang? Mají asi překupníka, toho jsme ještě nenašli. Teď se spolu kvůli těm prohlídkám nestýkají, ale píšou si zprávy. Natalie Kimová si koupila letenku do Vegas, letí to v sobotu ráno, Cherry má v pátek večer party. Ale Zack ani Natalie si o tom nepíšou. Nejspíš plánujou akci. Vědí, že je sledujeme. Mají pocit, že na to mají nárok. Jakoby je nikdo nemohl chytit. To se ještě uvidí. Dávám věci do pořádku. Koho tam máme? Bradyovou. Jenom? Jo, ta jediná tam zapadne. Nemáme víc lidí? Na každý auto jeden. Koho sledujete? Natalie a Cherry. A co Zack? Je na webu nějaké striptérky. Co tam může dělat? No co asi? Měl by být s Natalie, jsou tým. Všude po Facebooku má její fotky. Tak podej kopačky, teď je to hůl. A kde jsou teď? Šli spolu na toaletu vzadu v domě. Obě dvě spolu? Máš snad dceru, ne? To dělaj. Tak už vylezli. Slyšíte něco? Ne, nic. Tady se máme sejít. Tamhle jsou. Honem! Bradyová! Druhé dveře. Kruči! Rychle! Tady je Fishman, hledáme Natalie Kimovou a Zacka Garveyho po celém městě. Hele, Kim má puštěný Facebook lokátor. Paráda, holky. Tak bacha, opatrně. Tohle je asi tvoje. Slušně převezli. Ty nejedeš? Ne, to asi ne. Tentokrát ne. Máš u sebe mobil? Jo, mám ho. Tak jedeme. Tak zatím čau. Měj se. Jedem. Bože. Čau. Jeď.
Koukněte. Hele, slyšeli jste? Jestli víš, že je sledujeme, proč by pouštěli lokátor? Je jim 17 celýho životě. Jdeme. Byli jsme venku. Dům Orlanda Bluma. Ty jsi magor. Mrkni se na net, má moc zajímavou sbírku. Hodinky v ceně 500 000. Dobrý, tak jak chceš. Počkej. Ukaž mi. Předtím patřili Howard Hughesovi. Pane, co k tomu řeknete? Můžete si můžete tomu vyjádřit? Je to pravda, je pravda, že jste dopadli bez komentáře. Pane Fishmane, mohl byste se k tomu všechna vyjádřit? Čísla jsou v obžalobě. No tak pánové. Nejdřív jsme sebrali překupníka. A ten, zpíval jako ptáček. Dal nám jména, data. 16 loupeží, cennosti za 3 000 000. Všichni najednou chtěli udělat prohlášení. Neposlechla jsem vnitřní hlas. A to byl problém. Ne, že bych dělala špatné věci. Měla jsem špatný kamarády. A ty je dělali. Ne já. No, jen aby bylo jasno, ty děti nebyly žádný Robinové Hoodové. Kradly věci a ty pak nosili. Natalie Kimová. Odjíždíte? Kdybych teoreticky věděla o té loupeži a byla ochotná vám něco sdělit, pomůže mi to? Otočte se a ruce na auto. Mluvili jste s Orlandem? Říkal něco o mně? Máte právo nevypovídat, máte nárok na právního zástupce. Můžeme jít? Chci vědět, že Medí nebude obviněná. Máme dohodu. Ne, nebude. Dobře. Tak můžeme. Jsou tu rodiče? Měli k babičce.
Ukaž ruce, strážníku. Máš právo nevypovídat a nárok na právního zástupce. Řeknu vám všechno, jo. Všechno. Jdem. Proč ses nezmínil o tom překupníkovi? Řekl jsem, že bych ti pomohl. Vyhrožoval mi, že když půjdu na policii, ublíží našim. Aha. Nenapadlo tě, jak to dopadne? Dělal jsem to pro svoje kámoše. Byli první, jaký jsem měl v celém životě. Moment. To je zpověď. Dal jsem ji večer na YouTube. Tisíce přístupů. Mrkněte se, stojí to za to. Mně to stačilo. To je všechno. Nechci se nějak vymlouvat. Mluvím na rovinu. Lidi furt mluví o penězích. 2 miliony, 5 milionů. O to mi nikdy nešlo. Je to, jako bych seděl a jen zíral do počítače na nějakou úžasnou párty a věděl, že mě nikdy nepozvou. A pak mi jednou dojde, že to není monitor, ale dveře. A jsou do kořán. A někdo uvnitř řekne, hele, pojď sem. Jenom tak. A najednou jsem někdo úplně jiný. Najednou jsem byl cool. Měl jsem kámoše. Stačilo jen vejít dovnitř. Šli byste? V českém znění. Petr Neskusil, Nikola Votočková, Petra Tišnovská, Jaromír Meduna, Ivana Korolová, Martina Kechnerová, Klára Sochorová, Tomáš Borůvka, Terezie Taberiová, Filip Švarc, Jakub Sajc, Jan Šťastný, Michal Holán, Andrea Elsnerová, Tomáš Juřička, Daniela Bartáková, Vanda Hybnerová. Produkce Hana Hladová, zvuk Jiří Čupr, překlad Petr Miklica, dialogy a režie Magda Lansmanová. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.